Tentokrát jsem tady s bráškou Matyáškem. Maty, vítej u mě na YouTube kanále. My jsme se rozhodli, že dneska pojedeme na nějaký vejlet. A vy už můžete jenom hádat kam. Podívejte se, jsme u Westernového městečka, jsme u hradu Pernštejn. Takže Maty, kam pojedeme? Pojedeme na hrad Pernštejn. Půjdeme. Půjdeme na hrad Pernštejn se podívat nahoru. Přesně tak. No a Maty, jaká byla cesta vlakem? Únavná a nekonečná. Ale my jsme to zvládli a jsme tady. Jo. A jdeme na to. Zapomněli zmínit důležitou věc, že dneska je vlastně 22. června, což znamená, že je v podstatě druhý letní den, takže my jsme už v létě na dovolený. Naše dovolená začíná opravdu hned v létě, to je prostě bomba. Jo, to je super. Ještě akorát to počasí, aby nám přálo. Takže my jsme teda tady, zde stojíte, jo, a potřebujeme jít do hradu touto bránou, projít ho celý okolo a vrátit se zase sem. Zajímalo, co může být na zbrojnici romantický. Jdem se na to koukat. Tak asi nejromantičtější na celý té zbrojnici bylo to, když nám slečna u pokladny řekla, můžete vypnout foťák? Dejte si Baťovi do ruky. Takže jsme tam museli mít celou dobu batohy v ruce, no a ještě jsme si to nemohli vyfotit, takže celkem smutný. Máte prd. Jo. Catering u Kaisnerů. Alo, to znamená hrad Pernštejn nebo Harry Potter? My jsme si prošli ten hrad a když si vzpomenete na začátku, jak jsem ukazoval takovýto video, zde stojíme, musíme to obejít takhle, to je ono. Tohle to všechno jsme zvládli ani ne za 20 minut. Ten hrad byl hrozně malinký. Ale nádherný. A ono to tak jakoby vlastně je. Dálky je to veliký, ale zblízka je to malý. No a co tady budeme dělat? Teď máme čas. Nechceš si zaskákat parkour? Tak tohle by byl konec tohohle videa, doufám, že se vám líbilo.
Jo, my už končíme. No, tak taky doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak nám dejte like, nebo komentář, nebo... A dejte mu hlavně odběr. Pokud ho ještě nemáte. Jinak, jak vidíte, já už jsem tady zažraný do studia tohohle časáku, což je samozřejmě legendární kolekce Marvel figurek. A tím vás chci nalákat na další video, protože tohle je číslo 28. Tak kromě něj jsem si pořídil ještě další číslo, který mi chybělo. Pak samozřejmě to nejnovější číslo, což je samozřejmě Winter Soldier. No a pak jsem si pořídil jednu speciální figurku, kterou tady v Česku neseženete a přijde mi ze zahraničí. A jaká to bude, na to si počkejte právě do toho dalšího videa. Takže já děkuju Matymu, že tady se mnou byl, že se mnou podniknul tenhle super výlet. A vám, že jste se podívali. Mějte se pěkně. Čau, ahoj! Ahoj! Čau!